Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování. Gunnar Jasemin Valčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová. Nebe a peklo. Rašíd znal jiné země jen z vyprávění Ábída a jeho kumpánů, kteří si rádi zaletěli se svými nejplnějšími prostitutkami na Ibizu a Malorku. Kupovali jim krásné dárky a tím si děvčata vydržovali. To Rašídovi imponovalo, tak daleko by to chtěl dotáhnout taky. Ábíd mu někdy přivezl z takových krátkých výletů falešné Rolexky nebo trička Dolce & Gabbana, aby Rašída odměnil za dobrou práci, kterou odvedl v jeho nepřítomnosti. Rašíd byl dobrým budoucím pasákem. Byl loajální vůči svému šéfovi a dovedl se prosadit, když to bylo nutné. To se Ábídovi líbilo. Ale aby jel se svojí oblíbenou prostitutkou na dovolenou, na to byl Rašíd v biznisu příliš krátkou dobu. Musel se do Španělska dostat jiným způsobem. A tak oslovil jednoho dne Olivera. Hele, starý, jeden můj kámoš jede s mládežnickým klubem do Španělska. Je tam docela lacino. Oliver právě třídil účtenky a byl tak trochu zaskočený. Blonďaté lokny se mu lepily na spocené čelo a málem si zapálil cigaretu na opačném konci. Měl nepřítomný a zmatený výraz. Co jsi říkal, Rašíde? Kdo byl na dovolený? Nerozuměl a ani neměl moc chuť s Rašídem se vybavovat, ale ten se nedal odbít. Chtěl jsem ti udělat návrh, my tady, já a ostatní kluci, vymalujeme klubovnu, seženem pár kousků novýho nábytku a ty nám za odměnu zařídíš cestu do Španělska. OK, starý? Oliver byl překvapený a šťastný. Sám od sebe Rašíd ještě nikdy nenavrhnul, že pro klubovnu něco udělá. Skoro ho tímhle tahem přesvědčil. Začněte nejdřív s renovací, pak uvidíme, co dál, zamumlal Oliver. Netrvalo ani týden a klubovna byla vymalovaná s novým nábytkem nejistého původu. O týden později už bylo jasné. 10 klukům se zaplatí levný zájezd do Španělska. Byla to cesta do jednoho z těch turistických středisek, jejichž pláže v létě okupují téměř výhradně němečtí turisté, a kde hotely třetí třídy mají půvab zpustošených mládežnických ubytoven. Ale to bylo klukům z Neuköllnu jedno. Chtěli se neomezeně bavit a za tím účelem našli to správné místo. Oliver s nimi nejel. Měl z kluku až moc velký strach. Stačil mu výlet na statek, nezvládl by udržet Rašída a jeho přátele pod kontrolou, tomu bylo od té doby jasné. 10 kluků měl proto doprovázet Bilal a Aziz, turecký a arabský kolega. Oba sociální pracovníci byli v týmu nováčky. Oliver prosadil jejich zařazení, aby s jejich pomocí získal lepší přístup ke svěřencům. Oba kolegové znali způsoby a zvyky v arabských rodinách a oba byli muslimské víry. Bilal byl liberální muslim, nechodil do mešity a pil někdy pivo. Aziz dodržoval půst, jinak žil méně nábožně. Ale byl Arab a u kluků měl větší respekt než Bilal. O Turcích platilo, že jsou falešní muslimové. Rašídův otec vždycky říkal, když se rozčiloval kvůli tureckému zelináři, protože mu dal dosáčku špatné zboží. Tihle Ataturkovi zmrdi jsou přece bastardi Američanů. Stojí za Bushem a jsou proti muslimským sousedním zemím. Jsou to zrádci. Nakonec měli Turci dobrý vztah k Izraeli a kdo je spolčený s Židy, mínil Rašídův otec, nemůže být dobrý muslim a přítel Arabů. Tak uvažoval také Rašíd a v okruhu známých, kteří tak smýšleli, nebyl sám. Vzduch voněl opalovacím krémem a mořskou vodou a přímo od hotelu se táhla kilometry dlouhá pláž. Houfy do zlatova opálených dívek v miniaturních bikinách pumpovali do krve mladíku adrenalin neskutečnou rychlostí. Páni, to je maso jako v ráji. Jestli je to tam jako tady, tak ať umřu dřív. Daniel poklepal Rašída na holá ramena a držel ho chvíli v náručí, jeho radost neznala mezí. Jo, člověče,
Jestli tak vypadá ráj, nemusíme mít ze smrti strach. Ale možná, že taky přijdem do pekla. Nebo si myslíš, že jsme andělé? Rašídova otázka zůstala bez odpovědi. Na samýho byla debata o smrti příliš náročná. Chtěl co nejrychleji na pláž. Nekecejte takový blbosti o smrti, pekle a takových sračkách. Allah sám nejlíp ví, co má přijít. A my si teď dáme pohodičku na sluníčku, to je daleko větší nářez než solárko. Rašíd si vypnul soukromý mobil, byl na dovolené a chtěl mít svůj klid. Bea ho nemohla odchytit, taky neměl pražádnou chuť plácat něco o lásce a touze po ní, natož jí vysvětlovat, kde je a co dělá. Jejich vztah se poslední dobou hodně změnil. Bea už byla unavená z neustálého čekání na Rašídovi večerní telefonáty, s tichou nadějí, že ji vyzvedne a pojedou ven nebo zajdou do nejbližšího kiosku na falafel. Jeho telefonáty se vždycky omezily stejně na ty samé 2-3 krátké věty. Co děláš, kde seš, jak se máš? Bea věděla, že Rašídova poslední otázka je jen ze slušnosti. Pouhá fráze bez jakéhokoliv významu. Kdyby mu chtěla vyprávět, jak se cítí osamělá, jak je nešťastná, narazila by na jeho nezájem. Halo, Rašíde, jsem doma, dívám se právě na televizi, nudím se a ráda bych něco podnikla. Než mohla pokračovat, přerušil je. Ano, moje zlatíčko, uvidíme, když to stihnu, stavím se později, vozvu se ti, tak ahoj. Přišel jen tehdy, když se s ní chtěl vyspat. To pak stál před dveřmi s vášnivou jiskrou v očích, popadl Beu beze slova za ruku a zatáhl ji do jejího pokoje. Bylo mu jedno, jestli se jí chtělo nebo ne. Byla jeho holka a tak bylo její povinností být neustále připravená. I když seděla matka Beji ve vedlejším pokoji, Rašídovi to nevadilo. Helga a děti si už na takové návštěvy zvykli a mlčeli, trapně dotčeny stavem, o kterém nikdo nevěděl, jestli je správný nebo ne. O drogách, které tehdy brala, Bea nic netušila. Jenom si uvědomovala, že jsou Rašídovi návštěvy stále vzácnější. A každým dnem, který s ním prožila, její zoufalství z jejich vztahu rostlo. Nevěštilo to nic dobrého a to jí nahánělo strach. Kdybys mě podvedla, říkal Rašíd často, nechci o tom mluvit, ale přesto ti to řeknu, pak bych tě zabil. To jí taky řekl posledně u McDonalda, když si všiml, že se na ní usmál mladík za pultem. Bea se zakuckala kolou, podívala se na tác a zmlkla. Proč nic neříkáš? Co? Něco tajíš nebo co? Rašíde, já ti nerozumím. Proč něco takového říkáš? Nikdy bych tě nepodvedla, mám tě ráda. No jo, to mi říkáš pořád, mám tě ráda, mám tě ráda. Říct to je úplně jednoduchý, to dovede každej. No, stejně to je fuk. V každém případě bych tě zabil. Pak Rašíd zavezl do Beu, byl to jeden z mála večerů, kdy ji poté, co se s ní vyspal, pozval na jídlo do kiosku. A osprchuj se, než půjdeš spát, jinak seš nečistá. Vy Němci to neznáte, ale moje přítelkyně to musí dodržovat. Tak jalach a zítra. Ještě počkal, až zmizí ve vchodových dveřích, šlápl na plyn a odjel někam do temné noci. Dávno zapomněl na Abidovu nabídku udělat si řidičák. Neměl chuť čekat, až mu bude 18. Těch pár měsíců, pomyslel si, to už nějak vydrží. Bea nikdy nevěděla, kam jel. Když se ptala, dostala vždycky stejnou odpověď. Kšefty ale o tom, ty nemusíš nic vědět. Nevěříš mi nebo co? Musím přeci vydělávat prachy, tak se tolik nevyptávej. Je to pro tebe lepší. Pro Abida ale musel být v dosahu i tady ve Španělsku. To bylo nutné, protože s Abidem ho pojela jeho budoucnost. Abidovi vděčí za to, že má teď pořád v kapse nějaký ten svazek bankovek. Kluci kráčeli ve trojici širokým krokem a s napnutými svaly podél pláže,
Dobře se na dovolenou připravili. Poslední 3 dny strávili v solárku a nakradli si nejhezčí sluneční brýle od světových designérů. Na jejich bermudách svítila velká písmena Dolce, Gabbana a Gucci, chtěli být nápadní za každou cenu. Jen Rashid pocítil určitou únavu, když se sami s Danielem začali honit a házet po sobě pískem. Teď by byl nejraději sám. Konečně byl někde úplně jinde, kde ho nikdo nezná a kde nemusí být Rashidem, jakým je doma. Neustále hašteřivý, neustále velká huba. Hele, nemůžete být chvilku normální a držet hubu? Děláte hrozný nervy. Zařval na oba v okamžiku, kdy jedné staré dámě převrhli slunečník a ohromně se bavili tím, jak jim pro ně nesrozumitelnou řečí nadávala. Rashid by jí rád pomohl a deštník znovu postavil, ale to nešlo. Ostatní by se mu smáli. Jeho image by utrpěla. Pojďte do vody, už mě to nebaví na tom horkém písku. Mám úplně spálený nohy do prdele. Volal na kluky a ti se hned vrhli do vody. Moře bylo divoké, tisíce malých oblázků připomínaly Rashidovi malé živé bytosti, které mizely s každou novou vlnou pod pěnou, nakrátko se vynořily, zazářily na slunci, aby s další vlnou opět zmizely. Chladná voda omývala jeho chodidla. Chvíli jen tak stál, koukal na své nohy, jak se pomalu boří do měkkého písku. Cítil mezi prsty malé kamínky a řasy. Slunce mu svítilo do černých vlasů a kůže ho pod teplými paprsky svědila. Ještě nikdy moře neviděl, jedině ve filmu. Tady to bylo úplně jiné než v městském bazénu, kde to páchlo pod tubku z grilovaných párků a chlórem a lidi byli namačkáni jeden na druhém. Prožil mnoho letních dnů v takových bazénech. Společně s rodiči a sourozenci, napakovaní jídlem a termoskami, šli pěšky až k bazénu skoro hodinu, aby ušetřili za jízdenky. A tam ve stínu stromů strávili celý den. Jeho matka vždycky sedávala v šatech na žhoucím slunci a celou dobu trávila přípravou falafelu, krájením ovoce na malé kousky nebo chlazením nápojů ve fontáně, zatímco on a jeho sourozenci dováděli ve vodě. Otec chodíval mezi ostatní arabské muže hrát karty. Na tuto hezkou dobu Rashid rád vzpomínal. Když se ale rozhlédl tady po pláži, když viděl kolem sebe tolik lidí, starší dámy v zářivých plavkách, pány se slaměnými klobouky na hlavě a mládež, která se opalovala na slunci nebo se vesele bavila, pak ho napadlo, že by se jeho rodina vůbec nezapadla. Chyběla mu a zároveň byl rád, že tu není. Připadal by si trapně. Hele, ty buzerante, bojíš se jít do vody? Sami a Daniel se právě vzájemně potápěli, strkali a mlátili kolem sebe rukama. Chovali se jako psi, kteří získali nový revír a teď bojují o pozici v hierarchii. Rashid skočil štiku do vody, zůstal hluboko u dna a plaval mocnými tempy k samému a Danielovi, až ho to samotného překvapilo. Cítil se tak volný a lehký. Se slunečním úpalem a kručením v žaludku se vraceli po několika hodinách do hotelu. V hotelové lobby zapískali na Azize a Bilala, nikdo z kluků neuměl anglicky a hotelový personál zase německy. V takové situaci si Rashid a jeho kumpáni nedovedli poradit a tak byli ještě hlučnější než jindy. Aby zamaskovali svou bezmocnost, provokovali a dožadovali se svých opatrovníků. V podstatě měli v kapse sami dost peněz, aby si koupili nějaké jídlo. Ale oni chtěli, aby se o ně Aziz a Bilal starali. Byla to jejich povinnost. Bilal se běhl ze schodů, omluvil se u hotelového personálu, který byl od příjezdu kluků očividně na nervy, ty 3 kumpány pokáral, že byli tak hluční a nakonec jim dal peníze na oběd. Protože Rashid prosadil u svých přátel bojkot snídaní z důvodu vepřového masa v bufetu, odehrávalo se každé jídlo u McDonalda. Aziz a Bilal to platili ze společné kasy, nechtěli mít s kluky žádné problémy.
Všechno to fungovalo až do onoho dne, kdy se v hotelu objevila španělská policie a odvedla Azize a Bilála na stanici. Tu noc kluci kompletně zpustošili Garden Bar. Daniel měl zlomený nos a Rashid si roztrhl ruku při pokusu strefit vyhazovače rozbitou lahví od piva. Ze začátku probíhal večer celkem poklidně, pilo se a tancovalo, až se objevila skupina Angličanů a v tom okamžiku vyvstala otázka, kdo z koho. Špatný pohled, malé šťouknutí a divoká nojkonská smečka vyrazila. Byl to boj bez ohledu na ztráty. Španělská policie se dohodla s Azizem a Bilálem na několika stech eurokauce a sepsala výši poškozených předmětů. Až pak si mohli oba pečovatelé svoje chráněnce odvést. A bylo podovolené. Následující den se mládenci shromáždili na krizové schůzi v Rashidově pokoji. Zvolali je Bilál a Aziz. Bylo jasné, že se bude konat v Rashidově pokoji. Když na to přišli, byl Rashid alfa samec. Bilál byl unavený, celou noc vyjednával se španělskými policisty, aby dostal kluky z cely ven. Dohodli se s Azizem, že si s nimi naposledy na rovinu pohovoří, aby mohli druhý den odjet a mít si těžké dny na pobřeží Costa Brava jednou proždy za sebou. První noci strávil Aziz s kluky po klubech a hospodách, jen aby si byl jistý, že se nestane nějaké neštěstí a že se všichni dostanou do hotelu, aniž někomu přerazí nos nebo rozbíjí nějaký obchod. Teď toho měl pokrk a poslední rozhovor nechal na Bilálovi. Když Bilál otevřel dveře Rashidova pokoje, všichni k jeho údivu už na něho čekali. Šero v pokoji způsobilo, že tváře chlapců byly ještě tmavší než obvykle. Bylo tu cítit špinavé prádlo a zatuchlý cigaretový kouř. Bilál nejdřív otevřel okno, než si vzal židli a posadil se. Víte, že toho bylo už moc, hodně jste to přehnali a nedrželi jste se naší úmluvy. To je vám snad jasný, nebo ne? Nikdo neodpověděl. Sami s Rashidem si něco šeptali a dávali ostatním znamení, kterým Bilál nerozuměl. Taky si nevšiml toho, jak se za něho postavil Sami a velký tlustý Ali. Takže chlapci, víte, je mi to opravdu líto, že jsme sem s vámi letěli. Očekával jsem od vás víc, ale to jsem se pěkně zmírnil. Aziz už taky nemá chuť něco s vámi podnikat, dovolená skončila. Zbalte si svoje věci, zítra odlítáme. Ještě než stačil doříct poslední větu, popadl ho Sami a Ali zezadu za ruce, Rashid a Daniel mu přivázali zápěstí a kotníky koženými pásky k židli a do pusy mu vrazili kus látky. Bilál se bránit nemohl, drželi ho příliš pevně. Jeho jindy tak pečlivě dozadu zčesané vlasy mu spadly během chvilky do čela a odkryly kruhovitou pleš. Rashid se k němu s pošklepkem oblížil a řekl: tak ty malej turecký čuráku, teď tě tu máme. Máš strach, co? Tak si hned na ser dogatí. Pak změnil tón a opakoval s pohrdáním hlase Bilálova slova, přitom dělal rukou vášnivě významný pohyb a zadkem jezdil před Bilálem nahoru a dolů. Takže chlapci, víte, je mi to opravdu líto, že jsme sem s vámi letěli. Pak se najednou před Bilálem zarazil, vzal z popelníku hořící cigaretu a zasyčel mu do tváře. Hele, chudáku, ty idiote, ty budeš litovat, že tě tvoje matka porodila, ty zmrde. Co si myslíš, že seš? Cigareta propálila Bilálovi na stehnu džínci a ten skučel bolestí. Zbytečně se snažil vymanit spout a pevného sevření Alího, který ho tlačil do židle. Všichni se smáli a užívali se podívanou, jak Sami a Rashid Bilála mučili. Za chvíli to kluky začalo nudit. Po půl hodině Rashid konečně rozvázal Bilálovi pouta a nechal pečovatele odejít. Ten měl popáleniny na těle, prasklý rec a byl v ohromném šoku, z kterého se nemohl ještě dlouho vzpamatovat. Takhle ho ještě nikdy nikdo neponížil. Bilál byl zlomený muž. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování.
Günner Jasemin Balčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová.